Ahoj všichni, tady Kovy. Nevím, kolik z vás si pamatuje na moje videa, kde jsem reagoval na kazety z dětství. Bylo jich několik a byly intenzivní. A tehdy jsem vám dal taky jeden slib. VHS, kazety, video kazety ze svýho dětství. Pokud byste chtěli, abych na ně reagoval, stačí napsat dolů. Dneska se na kreativní výtvory malýho Káji podíváme. Duben 99, to mě byly dva. To je nejhorší koleda všech dob. Mě zajímala především ta koleda. Zajímavý fakt, já jsem skoro až do svých 3 let moc nemluvil. Respektive jsem říkal asi 4 slova a můj děda měl strach, že jsem nemocnej. To ovšem netušil, že já to potom budu dohánět, takže vlastně budu jenom mluvit. Kinder vajíčko, osudová věc, já jsem miloval Kinder vajíčka a ty hračky v nich a hlavně jsem s nimi natáčel videa. Pojďme se na ně podívat. Jo, jsem Linka, miluju nenápadný střih, jak se tomu říká? Jenom na úvod, abyste pochopili, co se to vůbec odehrává. Můj děda měl analogovou kameru, obrovskou trpělivost a vždycky jsem říkal, dědo, jdem natáčet figurky. Takže děda položil rýč na zahradě, došel se mnou domů a natáčeli jsme tohle. Já jsem auto. Tohle to má potenciál na rapovej song. Já jsem auto. Jo. No. Jakože ta ofina. Asi bych se měl nechat inspirovat. Ostříhat si tenisáček a vepředu si nechat malou ofinku. Mně přišlo, že když jsem nevěděl, co říct, tak jsem prostě udělal. Kája ve svém živlu. Moje maturice fiala! To je už všechno! Možná bych mohl zpátky zavíst tohleto outro. Ne, to je všechno! Konec videa. Něco jako... Hej, koleda. Hele, já jsem měl svůj svět. Já nevím, jaký jste byli vy, když jste byli malí, ale já jsem měl prostě svůj svět, kde jsem žil s plyšákama, figurkama z Kinder vajíček, mým legem, občas se tam objevil nějaký spolužák, školka, škola, něco takového, ale většinou hlavně můj svět. Přenahraný taneční, no tak tohle je teda úplně geniální. Jak jsem se zřítil. Jak se i děda smál. Tohle mě strašně baví, ať už to bylo na těch zvukových kazetách z minulých videí nebo VHSkách, kde jich prostě obecně bylo v té rodině málo, takže byste třeba přenahrávali jiný materiál něčím novým. Takže občas tam takhle jako duch. Vypadáš dobře, dači. Už je to dlouhý čas, co jsme se neviděli. Podobně. Prostě problikne nějaký přenahraný obraz mezi nějakýma dvěma videama. Počkej, 24. února 2002. 21 let. Dobře, z toho se musím trochu zpamatovat, ale přátelé, tohleto je Jack Stone. Můj dětský hrdina. Jack Stone! Dovedu, provedu! Na Lego kazetě jsem to měl taky VHSka. Zachraňoval město. Dovedu, provedu, mám to!
Je mi líto, že série Jacka Stonea nejspíš vůbec nebyla populární, protože udělali jenom jednu kolekci a pak to nějak jako úplně zmizelo z pultu. Ach ne! Byl to Jack Stone. A jak jsem přicházel na ty hlasy a na ty příběhy a tak, já jsem je prostě tvořil od svého dětství. Fail. Behind the scenes. Jak se soustředí úplně. To je porušování lidských práv. Upír. To nám posvědí. Musím dojít na... Za mě jsou úplně nejlepší ty prostři z těch tanečních, který chudák nebohej můj brácha má celý svoje taneční přenahraný mýma figurkama. Nevím proč, myslel jsem, že to bude trochu obsahově bohatší. Fart jokes. No, tak však se Smusou v našich parodích byly taky. Přece ho nemůžem pojmenovat pošťák. Prde, ne, ne. Ale teď si představ, že ti přijde kinoře. Čau, prde. Ale není jiná cesta, omlouváme se všechno intelektuálně. To byl pejsek, kterýho jsme měli, když jsem byl malej. Můj největší kámoš, se kterým jsme vyrostli společně. Utíkal jsem po dvě. Baví mě, jak si tak jako odbydu tu koledu. A hnedka běžím na koledu. A sakra. Už to likviduju. Tohle jsem já ve svém přirozeném prostředí. Je velmi pravděpodobný, že když mě někde uvidíte, obzvlášť nějaký cukrárně nebo kavárně, budu vypadat plus minus úplně stejně. O můj bože. Ten drip, jakože ten outfit, yes. Já jsem si tu koledu takzvaně vymačkal. Já jsem je tak jako velmi symbolicky mával pomlázkou a tak nějak jsem občas řekl nějaký slovo, ale pak... Teda, vy jste si to vymačkal všecko. Trošku jsem podcenil tu nostalgii toho, no, že tam uvidím spoustu lidí, kteří jsem strašně rád a kteří už tady nejsou s náma a že to vlastně nebude jenom haha, ale že to bude tyjo, i hodně vzpomínání. Wow. Tohle je prateta, já jsem měl strašně rád. On je šikovnej. On je šikovnej, to rozhodně. Nabírá ty. Já myslím, že z koledy a čokolády se stalo jedno slovo koláda a já jsem v podstatě chtěl hlavně koládu. Tak takhle v těch VHSkách pak vykoukne třeba kravní vemeno nebo něco takového. A krávy mizí. Já už jsem v podstatě tehdy mluvil hodně, akorát jsem říkal úplně nekoherentní věci. Každopádně tyhle záběry dokumentují můj malý magneťáček, na který jsem nahrával všechny ty kazety, na který jsem reagoval. Takže pokud jste neviděli tyhle ty videa, tak si je pak rozhodně taky dejte, protože tam už je trošku starší Kája, který toho má opravdu hodně co na srdci. Wow, ten outfit! To je dokonalý, jakože moje mamka. Mua. Ten příchod si musím dát ještě jednou s nějakou epickou hudbou na runway. Kája zaparkoval v tulipánek. Ano, dobře, taťko, tak jo. No. Tak, pojď,
Bylo na čem pracovat, asi takhle si to řekneme. No, tolik zhruba k mé výuce ježdění na kole. A sakra. Je to má nejoblíbenější hra, když jsem byl fakt prcek, jsem si prostě házel kostky do kalhot. Ajajaj. Ježíš Maria. Oh, můj bože, to je náš pejsek, když byl malej, Šarpej. Tak červík trochu nějaký. Vítejte v létě roku 2003. Bylo mi 6 a mezi mé hlavní záliby patřilo míchání podivných věcí na pískovišti. Takže, dobrý den, už jsme u páté pískovišti. Tady budeme vařit. A sakra, tady už to začíná mít velmi podobu nějakého YouTubeového tutoriálu. Jdeme na to. Potřebujeme trošičku vodu a všelijaké předměty, trávu a takové. Teď tam přidám trošku medu? Jak mají občas dnešní hry tu herní dobu, jako kolik jste strávili hraním hry, tak tohle pískoviště by mělo herní dobu tak 250 hodin pro mě. Uzráte pampelišky? Neuzráte pampelišky? Jdu umýt ruce. Hygiena na pracovišti především. A jestli se, tak jo, vlastně to znáte. Tohle je nejhorší kuchařská show všech dob. Nech se osolíme, jinak by to nemělo takovou chuť. To bude mít výbornou chuť, jestli tam máme nezralý pampelišky, med a sůl. To bude dobrota. Dobrou chuť! Děkujeme. A já už dokucuje jenom. Co to je, pane kuchaři? Aha, to byl cukr. Čokoládka, no jo. Já jsem už tehdy měl svůj vlastní YouTube. V pozadí je to malý štěňátko, který už trochu vyrostlo od té doby. Stejně jako já a moje slovní zásoba. O? Moje medaile, můžete si to přečíst? Ano. Čteme. Zámek Slatiňany, Kájo, krásná medaile. Tak dobře, už se už pejskáš. Co na to uteklo? Můj tehdejší formát byla pejsková show. Pokusy vnes do pejskové show nějaký dramatický momenty jiný, než něco vařím a tak byly intenzivní, ale nevím, jestli to úplně funguje. Nejtěžší bude zase další rok vysypat. Vysypat. Já jsem jak nějaký pantáta prostě na chalupě tam. U dalšího vydání pejskové show. No tak už máš dost. Přátelé, moc vám děkuji, že jste koukali na dnešní video. Pro mě to bylo nostalgický, veselý, zábavný, ale chvílem i smutný a těžký, ale takový vzpomínání život hold jsou. Přesně tak. Každopádně to byla jenom frakce všech těch materiálů, který mám tady, takže kdybyste chtěli pokračování, dejte vědět do komentářů. Pokud ještě neodebíráte, nemáte zapnutý zvoneček, určitě to udělejte, ať vám příští video neuteče a já se na vás budu těšit zase u toho příštího. Pa, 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 blu, blu, blu. To už je všechno.